Milča, maminky i tatínci, všichni se tu cítí, ty má babičky i dědečci. Klub Bratolezne v Dělnickém domě pořádá jednu z mnoha svých akcí zaměřenou pro rodiny s dětmi, s malými dětmi. Co se tady dnes děje? Takže dnes pořádáme již tradiční karneval pro děti a jejich rodiče. Již tato akce bude po 13. Dneska to bude v takové režii hlavně maminek dobrovolnic, který klubu Ratolest a Centru pro Blansko pomáhají, a dneska to pořádáme ve spolupráci vlastně všech služeb v komplexu služeb Centra pro Blansko, hlavně sociálně aktivizační služby pro rodiny s dětmi a klub Ratolest. Takže letos na karneval jsme si speciálně pozvali nový klub maminek, který je v Horní Lhotě, jmenují se Hornolhotské maminky, a nabídli nám, že pro nás uspořádají fašankový průvod. V tom fašankovém průvodu představí naše činnosti. Když už se rozhodnete takovou akci udělat, ocení to maminky, přijde jich hodně? No, doufáme, že přijdou, každoročně máme docela velkou účast, tak doufáme, že i dnes, i když my vlastně tuhle akci pořádáme vždycky těsně před popeleční středou, protože jsme církevní organizace, takže ctíme tradice. Vlastně před ukončením masopustu, než nastane postní doba, tak aby se děti vydováděly, poradovali, zatancovali si a aby také tam viděli nějaký ten význam, že potom přijde doba nejenom veselí, ale i toho, že třeba si můžou odříct nějaký kokinko nebo něco takového a být víc hodní. Jste nezisková organizace, pomáhá vám někdo se zajišťováním tomboly, přispívá vám někdo na tyto akce? Ano, hlavně dobrovolnice klubu Ratolest a také na letošní tombolu přispěla firma Besip, kdy vlastně my chodíme i na dopravní hřiště jednou ročně, takže nám přispěli nějakými omalovánkama, a pan senátor Regec, který nás navštívil na podzim loňského roku, tak nám věnoval už do tomboly nějaké pitička na pití, vlastně lahve a potom pastelky, omalovánky. Já jsem zmínil na začátku, že tohle není jediná akce, kterou vy pořádáte pro maminky s dětmi, že je toho mnohem, mnohem víc. Zkuste zmínit, vybrat něco z toho mnoha, co pro ně připravujete. No, já jsem to loni počítala a celoročně jsme loni pořádali 36 akcí, kde se jich účastnilo zhruba asi tak přes 1000 rodin z Blanska. Naší největší akci, nejvíc početnou, je pochod světýle ke svatému Martinovi ve spolupráci s městem Blanskem. A co v nejbližší době chystáme, tak je zase tradiční vítání jara s vynášením morany. Potom samozřejmě oslavy svátku matek, den dětí, přes prázdniny pořádáme i příměstské tábory, potom vlastně i nějakou akci pro rodiny s dětma přes tábory třeba ekologického charakteru. Loni jsme pořádali akci krtek a bylinky, kdy děti poznávali bylinky a rodiče zase hádali, jak se rozkládá odpad, třeba za jak dlouho se rozloží pomeranč, nebo já nevím, třeba skleněná láhev nebo plastová láhev a tak. Na podzim pořádá Centrum pro Blansko již tradiční velkou akci Zahradní slavnost, ta už je velmi známá a hojně navštěvovaná. A potom zase na podzim pořádáme i Dny otevřených dveří a mikulášskou besídku, je toho fakt opravdu hodně. A to jsme vyjmenovali akce, ale vy taky děláte odborně zaměřené kurzy, zaměřené na ty nejmenší děti pro maminky, tak zkuste taky některý z nich vyjmenovat. Klub Ratolest a v komplexu služeb Centra pro Blansko jsou tři prorodinné služby, které se zabývají rodinami s dětmi, jejich výchovou, vývojem, takže my se snažíme pořádat i vzdělávací besedy na rodičovské kompetence, na jejich posilování, to znamená péče o dítě, jak dítě vlastně, jak o ně
pečovat, jak vlastně třeba i začínáme těhotenskými kurzy, kde se maminky připravují na život s miminkem, kde se připravují na to, že vlastně budou o miminko pečovat, takže učí se je i přebalovat, koupat. Na modelech, na panenkách, máme tam díky dotaci Jihomoravského kraje i modelové panenky. Potom dále přecházíme do dalších programů Mimináček a Mimikluby, kde rodiče posilují své rodičovské kompetence a učí se psychomotorickému vývoji dětí a vlastně jak to dítě postupuje v tom vývoji. A pořádáme i různé kurzy a semináře pro rodiče, nejenom na výchovu dětí, i na rozvoj partnerských vztahů, komunikaci v rodině a tak dále. A samozřejmě pořádáme i další aktivity pro rodiče s dětmi, jako je cvičení nebo plavání rodičů s dětmi, baby masáže, potom také výtvarné tvoření, šikulky a malovánky pro ty úplně nejmenší. Potom pořádáme i spoustu dalších akcí, kde se děti zapojují, třeba různé soutěže. Třeba jsme pořádali na dopravním hřišti takový den bez úrazů a máme i takovou specialitu, jako je klub pro tatínky a děti, kdy se tatínci tak jednou za dva měsíce scházejí, různě chodí i na výlety s dětma a měli jsme loni poprvé den otců, kde tatínci soutěžili ve třech disciplínách a ten nejšikovnější potom vyhrál nějakou cenu. Je to opravdu hodně, kdyby náhodou ještě někdo z Blanska teda nevěděl a chtěl se zapojit tady do těchto činností, tak kde vás najde? Takže teďka nejrozšířenější jsou webové stránky, takže webové stránky oblastní Charity Blansko www.blansko.charita.cz, kde vlastně máme sekci Klub Ratolest, buď to je to na Horní Liště, anebo v sekci Rodina a poradenství, kde si nás najde, všechny naše akce jsou tam uvedeny a potom samozřejmě my dáváme naše upoutávky i do místních periodik, také děkuji zpravodaji, který nám pravidelně uveřejňuje naše akci nejenom v tisku, ale i na webových stránkách města Blanska.